vám vlastně taky lidem, tady je Vašek. A dneska hrajeme Granny 2, tentokrát 6. díl. A tady tentokrát s mým kamarádem Vaškem. A doufám, že si to užijete, protože to bude pěkná píča. Počkej, já tam pustím nějakou písničku, jo? Ne, do toho nechci pustit písničku, protože on... A oni tady jsou lidi, kteří to hrajou. No, různý. No, budou, vole, je tady díko, vole, debil. Tady je to. Hnusnej. Pakoň, vole. Já nebudu hrát. No, nemusí hrát. Ale on se dívej. Hovna. Neučila ti tvoje mamka slušné chování, ty debile. Vypadni odsaď, vole. Ty šmíra. No nevidíš mě. Jsem nevěděl. Ukáž. Až to vydáme, tak se to pustíme. Pustíme, jo? Aha! Fuj! Je debil. Při 13 dny, no co jste natočili? Tohle reakci na Hafo. Já jsem nepošel. Co? Debil. Co tam to? Nekoupíš nějakýho péču, no péču, co to do prasele je? Rozený vyjednavač, máš to mít, co to umíš, ještě míníš úplný hovno. To bylo pyžamo. Debilní, vypni to! Já tě vydejzruju, ty babagu. Kde je babak? Kde je babak hnusný? To má... O, dobrý. Je pak jediný hnusný. Ne, když jsem tě trefil, ty zmrt. To jsem nevěděla. No nevíš, že to debil. Tak. Kde je ten hajzel? Tak, jdeme. Fuj, jak jsem... Tady je babák. Babák. Venčí.
obézní na mě, takže... No, ty jsi taky obézní, ty děti. Fuj, ty debile. Obézní týpek, který se půl hodiny neholil. Jo. Asi nevíte, kde to je, Hanu, ale to je naše kterou nesnáším. Ale zase ten Tadeáš miluje. To je náš použák. Něco takového. Jo. Proto jsme takový debili. Uhni ty blbé. Jo. Mě to nejbaví. Dvojce debilů. Je to Grammy. Dvojce debilů. Prý dvojce debilů. Já jsem málem dostal. Já to jsem vydal jo, to vlastně jestli víš to, si moc obézní. Baba. Hide and seek. Je 6. 0. You want to play hide and seek? Je 16 0. Uj! Baba jedna. Baba Jaga. Obejdu tě, protože tě nenávidím. Tak
skončili s panem Vaškem. Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak nezapomeňte zanechat like a u dalšího videa čus.